Ahoj, já jsem Martin Matějček a jsem studentem Fakulty informatiky a managementu Univerzity Hradec Králové a aktuálně studuji doktorský studijní obor informační a znalostní management. Mototriálu se věnuju již od mých 6 let a mám za sebou celou řadu závodních úspěchů, například mám na kontě již několik titulů mistra České republiky. Tenhle sport je taky úzce propojen s mým kariérním zaměřením, kde se věnuju exhibičním vystoupením a taky podnikání v oblasti výroby a prodeje karbonových komponentů na tyhle motorky. Tady na FIMce jsem vystudoval bakaláře a inženýra a získané zkušenosti mi dodnes pomáhají v mém podnikání. A studium tady doporučuji i tobě.